Zase sdílíš nějakou levičáckou propagandu? Nebo? No, samozřejmě, vždycky, hele. Já si nedokážu pomoct, proč to řešíme? A co kdybych ti dal peníze, aby jsi pomohl? Šel bys za to? A proč ne? Proč ne? No, jenom to zajímá. Zdravím lidi, já jsem Martin Rota, tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem je Neúspěch v dražbě. Takže tak, jak jste se mohli dozvědět předtím, tak ano, tak já jsem neuspěl. Dražba stále probíhá, avšak jako tak vysoko já nepůjdu. Každopádně, to úplně nejdůležitější je, že ty hrozny stejně byly kyselé. To je to, co se je důležité si pamatovat. Koukněte se, když tak na bajku o kyselých hroznech. No a dneska řešíme. Dneska, Martine, řešíme motivaci k ověřování věcí. Jo, prostě kdo je jak motivovaný a proč a k tomu sdílet nesmysly, věřit jim a tak dále. Týká se to velmi zajímavé studie, teď řeknu, jako kdybys někdy se ti poštěstilo narazit na zajímavou studii, tak mi prostě tě pošli. Jo, okay. Protože to by se mohlo hodit a... Neudělám kša. Neuděláš, jo, tak to je, ještě že by tady to poslal někdo úplně jiný. To je bez... Nějaký vítěz v dražbě asi. Fuck you. Tehdy ještě potenciální. No, zajímavý výzkum, který se zaměřuje na to, jakou lidi mají vlastně motivace k tomu sdílet a ověřovat misinformace. Mis v závorce informace, protože informace obecně a misinformace do toho patří. Oni vlastně řeší misinformace, dezinformace, bullshit a jejich šíření ze zajímavého úhlu, a sice z toho, co kdybychom pozorovali, jestli lidi jsou za A schopní sdílet a ověřovat něco, a za B identifikovat líp nebo hůř, jestli něco třeba by se líbilo lidem na jejich straně politického spektra. Jsme teda ve Spojených státech, jo? Celý je to optikou politického spektra Spojených států, bohužel jako většina tady těch výzkumů, takže to musíme brát s rezervou v českém prostředí. A za C, jestli následně jako by byli schopni nějakým způsobem jako v podstatě filtrovat nějaký informace s tím, že by měli jako motivaci. A tato motivace v tomto konkrétním případě je finanční. Se, kdyby si lidem řekl, OK, dobrý, tak jako kontrolní skupina bude si normálně tady to, podívá se na tady ten titulek a řekne, OK, to bych nazdílel nebo to bych nenazdílel, případně, jo, tady to by asi sdílel někdo z mých jako kolegů třeba, nebo jako známých, případně nezdílel, že jo. No a tu jednu skupinu necháš takhle hádat a druhý skupině řekneš, hele, když to správně trefíš, tak dostaneš prachy. Mm-hmm. Tak jestli tam nebude nějaký rozdíl jenom v motivaci. Ukazuje se, že je rozdíl v motivaci. Ukazuje se, že jakmile lidi dostanou takovouhle externí motivaci, najednou víc začnou přemýšlet, víc začnou jako aktivně se nad tím zamýšlet a i tím způsobem, že dokonce to překlene takovou tu klasickou bipartisan, jak to říct, polarizovanou vlastně politickou příslušnost v tom smyslu, že najednou jsou schopní skutečně jako objektivně zhodnotovat ty informace a koukat se na to s odstupem, když jim jsou slíbený prachy. Co nám tady to v podstatě říká, že jo? Znamená to, že kdybychom všechny lidi jako finančně motivovali k tomu, aby si ověřovali informace, že by to jako mělo lepší efekt k ověřování informací. Protože to, co se říká, je úplně příšerná věc. To, co to říká, je, že lidi nejsou neschopní to zjišťovat. Oni vyloženě jsou perfektně schopní to posoudit. Jo. Oni to jenom nedělají, to je celý. Jako nejsou perfektní, ale jsou mnohem líp schopní to posoudit, mnohem objektivněji schopní to posoudit a když mají motivaci, no. Když mají externí motivaci, což je jako opravdu zajímavý zjištění, protože jako existovaly různé hypotézy, protože co člověka motivuje k tomu jako šířit nebo věřit těm misinformacím, dezinformacím, konspiračním teoriím, tam je hromada věcí, proč jo. A zároveň to nemusí být ani jedno z toho, může to být informace, které mají ale určitý politický zabarvení, že jo, případně to šíří nějakou ideu tvý strany, protistrany a tak dále. Ale jaká byla vlastně ta forma těch článků? Protože já jsem se koukal, že tam v podstatě bylo jako ukázané, že to právě nebylo tak, že by ty články byly o tom, jestli ty si jako tohle to myslíš, že to bylo fakt jako takový ten jako fake versus prostě jenom něco, co bylo asi neutrální zpráva. Jo, byly tam třeba 4 pravdivý a 4 nepravdivý statementy na začátku, respektive bylo to, mělo to vizuál jako klasický facebookový příspěvek, to znamená nějaký titulek, vizuál sociální sítě a nějaký obrázek k tomu, s tím, že tady to ještě kontroluje právě pro tu stranickou příslušnost, to znamená, že byly tam v podstatě měli kontrolní skupiny ve stylu, někteří měli motivaci to řešit, někteří neměli motivaci řešit, jako jestli to je pravdivý nebo ne. Následně byly prezentovány ty informace jak čo pravičákům nebo levičákům, jako zjednoduším, super zjednodušeně konzervativcům i liberálům. S tím, že následně tam bylo třeba, byla tam něco jako faktického, 4 zprávy faktický, a pak tam byly 4 zprávy, které nebyly faktický, třeba Trump dostal, vlastně tady byl jako prostě prohrál volby kvůli tomu, že měl nacistický symboly na tady tom, jo, jako aby to bylo ad absurdum, jako na v kampani třeba, a druhá, jakoby, aby byla jako levičácká konspirační teorie, tak to bylo zase něco, nebo pravičácká, tak to bylo zase něco o, už nevím, co to bylo,
se nepamatuju, úplně jako absurdum věci, které byly jako fake, ale mohly nalákat lidi tím, jako že by to sadilo toho jejich světonázoru. Než zrovna já mám pocit, že ten příklad, který ty si dal, tak to byla ta pravdivá zpráva, ale nebylo to, že prohrál, ale že stáhli reklamu, která obsahovala některé nacistické symboly. To byl pravdivý, ano, přesně tak. Mm-hmm. A pak byl ještě jakoby na demokraty cílící fake news, tak to bylo, že šéf Bílého domu skončil, protože Trump jedl pouze fast food posledních 6 měsíců. To byl jako příklad takovýhle stupinních věcí, jo, že s některý stupiní, některý fakticky, že sorry, jsem to poplet trošku. Ale to bylo docela dlouhý. No s tím, že jako oni ještě to testovali na několika vzorcích, protože začali se 462 lidma a následně pokračovali dál a měli skoro 1000 lidí v následujících třech experimentech, který jako rozvíjeli dál to, co ty předchozí skupiny udělali, takže to ani nebyl jako ten samý člověk, nedělal ten samý experiment, rozvíjeli to dál a dál a dál. Takže nějaký 4000 lidí tam měli, což jako není špatný vzorek. No to znamená, že to skutečně to rozpoznávání těch faktických pravdivých nebo nepravdivých informací bylo prostě lepší, když měli motivaci k tomu finanční, aby se nad tím zamysleli. A úplně stejně to fungovalo právě u toho, jestli by tady to sdílel jakoby člověk s vaším politickým smýšlením zase. Což jako mohla být pravdivá a nepravdivá zpráva. A najednou to prostě, což jako není, že jo, nejenom to o tobě, je to trošku jiná motivace, ty jenom uvažuješ na tou svojí skupinou jako jiným způsobem, že jo. Najednou to není o tom, že já bych sdílel hovadiny, ale co já si myslím o těch ostatních, jako jestli my jsme jako blbí, jako republikáni nebo demokrati. A ukazovalo se, že teda skutečně ta motivace opět tam byla, pravděpodobnost, že jsi jako to určil správně, byla vyšší, když si dostal prachy. A dokonce to fungovalo i u toho relativně slavného a už bohužel vědecky jako docela dobře potvrzeného faktu, že statisticky republikáni prostě víc častějiš sdílejí bullshit. Ty důvody pro to, těch je víc, nebo předpoklad těch důvodů je víc. Jedním z nich je jako méně kvalitní, jako co se faktičnosti týče zpravodajství nebo různé formy jako informačních zdrojů, které cílejí na konzervativce a republikány, který vlastně méně korespondují s realitou a jsou víc jako často zabarvenější. V tu chvíli je větší pravděpodobnost, že člověk, který konzumuje ty zdroje, nebude za A tolik zvyklý přemýšlet tím ověřovacím způsobem a za B prostě bude mít fakta, které budou třeba zavádějící. To znamená, že to je jedna z těch motivací, pak se to různě pojí jako s tou ideologií a s konceptem toho, jak to vůbec funguje, ten konzervatismus a tak dál, ale většinou ono to jako, zase ono to není easy, statisticky to vychází, že častěji konzervativec, Romano republikán, bude víc sdílet bullshit, ale pak když to začneš kontrolovat na jednotlivý třeba konspirační teorie, tak tam už to lítá podle toho, jak je jako zaměřená, takže jsou prostě i demokrati, kteří jsou schopní jako sdílet bullshit, když je to ten správně prodemokratický bullshit, jo, nebo antirepublikánský bullshit, takže jako je ta váha je víc na té straně. Tak nejčastější jsou takový ty absurda právě prostě toho trumpského typu, toho, že prostě Trump jako, já nevím, 40krát podváděl při golfu ve dvou hrách, jo. Říkáme, že takovej ten, že prostě většinou podvádí jenom určitým množstvím a ne takhle jako absurd. Jo, takže tam spíš jde o to, že to hraje do takovýho tvý představy toho člověka. Aha. Jo, a dost na to prostě neřešíš, no, jako jestli to tak je nebo není, no, v tu chvíli. No, jasně. S tím, že dokonce oni to pak kontrolovali ještě tím způsobem, že třeba odstranili jakoby zdroj toho tvrzení, což taky mělo docela efekt, protože když jsi měl nějakou informaci a byla třeba z Fox News, tak byl jiný efekt toho, jestli tomu věřil nebo to sdílel, podle toho, jestli tam bylo nebo nebyl ten zdroj uvedený. To znamená, že zase to mohlo být nějaký předpoklad toho, že bys jako víc to považoval za tvůj zdroj, jo, nebo jejich zdroj naopak a mohlo by to motivovat, že mi to ještě jako odstranili, což mi jako zajímavě to házelo rozdíly do toho, jak jste nad tím přemýšleli. A celkově vlastně ten efekt jako napříč všema těma čtyřma experimentama ukazuje, že prostě když dáš lidem externí motivaci, tady v tom případě finanční, ale neexistuje ještě třeba jiná forma motivace jako externí, která by jako najednou snížila tu schopnost věřit a hlavně šířit ten bullshit, jako zásadně v podstatě. Že by se jako dostával bodíky, jo, nějakým způsobem. Já, jo, jako social credit system, jo. V podstatě. To zní jako super nápad. Jo, tak jako co jsou prachy, pokud to nejsou kredit. Já vím, jako do jistý míry, jako to asi nepravda. Takže co je potřeba udělat, je fond. Takon co vím, tak se jako rádi vyhazují peníze, že jo, a tak dále. Takže můžeme udělat nějaký fond, kde budou prachy a budou se dávat lidem jako motivace na to, aby sdíleli jako ověřené informace. No, což samozřejmě teď, jako pokud budete chtít vědět, co oni definují ověřenými informacemi a faktickými informacemi, myslím, že oni to mají docela nadefinovaný v úvodu. Je tam už jenom intro má asi 40 zdrojů, takže se na to můžete v klidu podívat, že to není, že tady házíme těma termitama jen tak. Jo. Ne, tak jako ono samozřejmě, že ten argument by mohl být jako první, co by mě napadlo, je takovej ten, že to není o tom, že by prostě
prostě ty republikáni tady v tomhle případě teda jako byli najednou dokázali víc kriticky přemýšlet. Spíš to je, že nahodili to, že věděli, že ty research tři budou mít nějakou svůj bias, a že prostě akceptovali tu bias a dokázali to jet podle toho. Prostě stačilo předstírat, že prostě jsou to. Jo. No ale tam přesně šlo o to, že oni měli vyloženě vytyčený ty věci, které skutečně prostě byly hovadiny, nabyly hovadiny a tak. A prostě jako ukázalo se, že prostě fakt to je o tom kritickém myšlení. No, myslím, že dokonce pak následně ještě kontrolovali nějakou jakoby sociální motivaci ohledně toho, jestli to je nebo vidět v tvým okruhu přátel. To znamená, že v podstatě my často samozřejmě se chováme na sítích i v reálu jinak, když dochází jako k nějakému zpracování informace anebo jí reprezentaci dál, když tam máš publikum nebo na jednoduše řečeno. To znamená, že ano, často na sociálních sítích vznikají hádky jenom proto, že lidi se víc jsou jakoby vokální, víc jako předvádějí, víc je to jako show pro ostatní, kdy se sám snažíš obhájit tu svoji pozici, než když pak jdeš s nima do soukromí zprávy a často nejenom ten konflikt tam v podstatě není, že jo, nebo je, ale záleží, není to jako ve 100% případů, ale najednou jako je vidět, že jakmile tam není to publikum, tak ta debata často je schopná mít mnohem, řekněme, jako nižší výbušnost. A to se zase ukázalo tady, že prostě když jako lidi nemají tu publikum, tak najednou jejich motivace jako ověřit si něco je vyšší. Ověřit si, ono tam jako úspěšnost mimochodem u toho ověřování byla vyšší u toho hodnotit pravdivý článek jako pravdivý, než nepravdivý jako nepravdivý. Takže jako lidi spíš naletěli jako nějakému hoaxu, ale jako byli schopni pozitivně identifikovat něco, že je pravdivý, jako s větší úspěšností. Takže zase to neřeší to celý problém, jenom to ukazuje, že prachy, no. A teď samozřejmě oni v závěru uvádějí, no, takže jako motivovat lidi k tomu, aby byli přesní, jako ukazuje, že funguje a teoreticky by se to hodilo využít jako v dalším výzkumu, jenom je potřeba najít tu motivaci, no. Takže otázka je, co by byla ta motivace? Máš to podobný jako s tím, ne? Jako s těma měřeníma, kde máš smajlíky. Měření rychlosti, ne? Jakože, jak tam máš ten obličej, který když se za tebe zasměje a že to je jeden z nejefektivnějších způsobů. Někoho to stejně nezastaví, ale... Ano, někoho to nezastaví, ale spousta lidí je tě motivovaná. Že vyloženě najednou vidí, jo, děláš dobrou práci a to stačí, jako. Takže ty potřebuješ, aby vlastně Facebook nebo jakýkoliv sociální síť měla rozhraní podobná jako v tom Moonu, ten robot, jo? Nebo měla inteligenci, kdy v podstatě bude tam jednoduchý vizualizační smajlík jeho emoce. Jo. Takže v podstatě ty se prostě probudíš, podíváš se na nějakou zprávu, něco nazdílíš nebo něco zhodnotíš a řekne, víš, co by fungovalo? Minion, hele, by tam byl. Ježišmarja. Na některý lidi by to stačilo, evidentně. To je asi pravda, ono by to vlastně mohlo využít personalizovaných dat toho uživatele podle toho, co má rád, aby to vytvořilo emotikon podle jeho výběru nebo podle jeho preferencí, že jo? Takže někdo by tam měl Miniona, někdo by tam měl, já nevím, Ricka třeba z Ricka Mortyho, někdo by tam měl Steve'a Hawkinga, co já vím, prostě podle toho, co by zrovna fungovalo, někdo nějakou celebritu, na kterou třeba kouká. A vzhledem tomu, že by si mohl, jasně, ty by si udělal jednoduchých pár, jako buď by si udělal nějakých 5 základních variant jeho výrazu, anebo bys to mohl škálovat využitím nějakých, co já vím, deepfake technologií, aby to bylo skutečně jako správný, aby ti mohl dokonce i tím hlasem říkat konkrétní věci. Což jako takový vytuněný ten, jak se jmenoval ten Sponka. Vytuněná Sponka. Nejvíc ten největší problém je samozřejmě v tom, že když to děláš ty experimentální, jako nebo prostě když skutečně máš takový ten přesný, jako že víš, že tady tohle je totální jako fake, tady tohle to není, tak je to v klidu, že jo. Mm. Problém ti začne být ve chvíli, kdy prostě to hodíš do reálného světa. Mm. Kdy to hodíš do reálného světa. My můžeme dělat statistický závěry na základě toho, že my už víme, že tahle ta věc byla hovadina. Teďka po roce, co se ta věc stala, tak už jako můžeme tady tohle identifikovat, můžeme identifikovat tamhle to. Ale prostě když ta věc jako je ještě v nějakým tom nejistým oblaku, což je v tom, co ve skutečnosti se řeší, že když třeba vezmeme právě Hunter Biden story a tak dále, tak prostě ty nemůžeš prostě to flagovat tímhle tím jako způsobem dopředu, jakože jo, fake, nefake, jako, nebo můžeš jako do nějaký míry, ale jako je to furt strašně jako komplikovaný, že ty by si nemohl udělat nějaký tenhle ten reward algoritmus na to. Ty by si potřeboval vyložení něco, co by to dokázalo tak, že právě lidi by byli odměňovaný před tím, že? Aha. Nebo jakože, že aby měli tu motivaci se víc soustředit, přesně. Možná by bylo fajn, kdyby jako ty si nabídl takovýhle článek a nezávisle na tom, že by si vlastně nehodnotil jeho pravdivost, spíš jaký to na tebe zanechává jako
dopad. A v podstatě, jaká je tvoje emoce potom, co jsi přečetl tady ten neověřený potenciálně bullshit? A ty bys tam dal něco jako, Okay. To je přesně to, co chceme. Ne, tak, ale, tak by to mohlo ale fungovat zpětně, když o tom uvažuju, ne? Ty by si mohl udělat, že by si prostě, že lajkování, tvoje lajkování prostě různých věcí by se uvedlo do nějaký statistiky a následně po roce by mohly být, jako ty příspěvky samé o sobě by mohly být flagovaný, jestli jsou pravdivý, nepravdivý, blablabla, všechno tohle. To by krásný grafík. A podle toho by ti to prostě hodilo potom nějaký jako skóre. Chápeš, že ty by si mohl dlouhodobě prostě upravovat vlastně tohleto, jaký by si měl, jakože teda ten člověk sdílí totální bullshit, jako, ano. Nebo lajkuje totální bullshit, má tam totální bullshity. Ano, ano. A podle toho, jako jak moc jako důvěryhodnej v tom by si byl. Samozřejmě, kdyby navrhl, že ne, každý příspěvek je fakticky ověřitelný, nebo takhle, no, takže tak to by se samozřejmě rozdělilo. No, no. Samozřejmě někdy ne, každý by to tak měl, že? Ano, ano, přesně jako, tak. Mohly by to být třeba jenom přesně ty velký story, jo, který, ano, ano. Který můžeš jednoduše potom dát skutečně, jako no, jestli byly nebo nebyly. To by bylo skutečně zajímavý, to by bylo skutečně zajímavý. No nicméně teda ten důvod, proč to řešíme, je evidentně motivace. Chybí nám motivace. Takže čím se motivovat, to je otázka. No samozřejmě penězi. Ne, ale ne, tak to je přesně ono, podle mě, kdyby tam mohla být jenom ta motivace, ano. Toho, že prostě seš ten člověk, co je prostě viděný jako idiot nebo reni, to by mohlo být dostačující. Oni to prostě říkají, jako, že shift of motivation, to znamená, že jakýkoliv změna motivace při konzumaci nebo sdělení těch zpráv může mít jako rozšířit vlastně diskuzi a shodu na tom, co jsou fakta a co ne napříč politickým spektrem, což zní docela cool. To by bylo super, kdyby se stalo, že jo? A to je ten důvod, proč to řešíme. Tak samozřejmě lidé, kteří to nemusí řešit, no, jsou ilumináti a my jim děkujeme za jejich podporu, protože oni mají vždycky pravdu ve všem. Vždycky, vždycky ve všem, bezvýhradně. A těmi jsou 333 stříbrný stříkaček Ava, Skumiček fotografie Adam Flus, Pavel Šimrda, Artery Fox, Trot 1, Korusko, DSK, Jess Christopes, Hexman, Sezemané, Sem, Jede to fakt, aby děsí osamělý vlk. Šími, Jana Chrastina, Tyto 128, 36, Lolina, Varan, Pak, Grevan, Celoton, Jiří Prochy, Procházka, Petr Pěnkava, hashtag ten tady není, Igor Trnač, Brakričková, Lukáš, Arčem, Max, Valvidia, Mojí, Třitek, Galgan, můj, Enmek, Nál, Blue, Zardo, Petr, Harpín, Balarin, Jan Radovecký, Michal Lov, Pizbaby a Falkoník a Rocnost, Ježa Přemyslou na podcastu vidí. Takže vám děkujeme, děkujeme všem ostatním členům a že jste nám věnovali pozornost. Zatím se mějte a čau. Nazdar.